Tohle video přináší AppGallery. Pro měsíc únor si pro nás v AppGallery opět připravili zajímavou promo akci, kde si můžete v AppGallery na stránce tanků vyzvednout 50% slevový kupon na Battle Pass a navíc se vám vrátí 15% ze všech transakcí v tankách v AppGallery v podobě Huawei Points. Huawei Points je virtuální měna v AppGallery v kurzu 1:1 vaší lokální měně. Pro placení pomocí Huawei Points je nezapomeňte zaškrtnout při volbě platební metody. Akce trvá od 1. do 14. února. Jste-li náhodou jablíčkář, podobně jako třeba já, AppGallery můžete plně využívat i na PC emulátoru BlueStacks anebo na jakémkoliv jiném Android zařízení. Ale pozor, tahle akce platí pouze pro Polsko. Ale pokud si změníte v nastavení AppGallery zemí na Polsko, půjde vám to, ať už žijete kdekoliv. Pro případné dotazy se obraťte na AppGallery Discord, jehož odkaz spolu s odkazem na samotnou promo akci naleznete v popisu videa. Užívejte levný Battle Pass a cashbacky a my pokračujeme ve videu. Takže, já zdravím. Dneska se poprvé na tomhle kanále, a v podstatě je to i moje první historická zkušenost, podívám se na stroj AE Phase 1 v mých vlastních rukách. Tak zase jsem se domluvil s Wargamingem respektive na kontributorském účtu a našel jsem tam Phase. Takže jsem si řekl, OK, tak se zahrajeme Phase na streamu a rovnou z toho udělám i videjko, protože si myslím, že je cool vám ukázat tank, který jakoby skoro nikdo nemá, ale právě proto je cool vám ho ukázat, protože tím, že ho moc nepotkáváte, tak je docela řekněme těžký. Řekněme docela těžký se naučit nějak třeba weak spoty nebo tak. Phase ve zkratce, taková jakože, nevím, lepší M103 bych řekl. Dobrý turret armor, můžeme se podívat tady velmi v rychlosti na Blitz Hangar. Což je samozřejmě stránka, z který čerpám. Tady všechny ty zajímavé informace máte i přímo v popisu. A když se tady podíváme na devítkový heaviny, a tady je, ne, to je nový test tank. Devítkový heaviny Phase 1, jinak jde prodat za 7500 goldů. To znamená o 5000 víc než TPčko, tady za 5 jenom. Když se podíváme na ten armor, tak vidíme, že tureta velmi silná, tadyhle kolem mantletu, v podstatě neprobitelná. Nad střechou je v podstatě autobounce. Máte docela velkou kopulku, ale 10 stupňů deprese, tudíž v perfektní depresi máte tu turetu víceméně jako skoro neprobitelnou. A upper plate jako tam jsou taky šílený úhly. A co je velký weak spot, tak je ta vana. A do té vany dostáváte za prvý motor, za druhý munici a za třetí řidiče. Prostě tři kritičáky tady v tomhletom místě, tudíž dávejte si pozor na to píkovat tou vanou. Je to docela nepříjemné. Máte ty zajímavé jakoby 4 sety pásů, který mají docela nějaký armor na sidescrap, když se dobře naúhlujete, jste schopni vybejtit nějakou ránu. Ale je třeba si dát pozor, že když se pak úhlujete třeba proti nějakým, nevím, kdyby byl takhle barák tady, tak tady ta část, která se vlastně napojuje na tu věž ze spoda, tak to je potom weak spot, takže na to si dáte ty bacha. A zároveň ten weak spot, koukám, že i když stojíte třeba proti Phase, která je v Haldownu a ukazuje vám tady to místo, tak to je weak spot. Takže na to dávejte pozor, kopulku klasicky můžete chránit tím, že za prvý má na tom děle televizi, to znamená, že vy reálně můžete tou televizi skrýt úplně tu kopulku, že není vidět, i když na ní jde střílet. A to je docela cool. Plus ten tank je docela příjemně pohyblivý, 40 maximálka, slušná obratnost, souváte 20. A je to zajímavý tančisko, no, škoda, že teda nejde získat nějaký než 0,05% šancí z tadyhle těch battle passových bedniček. Takže tak, no. Mám tady Jerusita, který bude možná ochutnej si se mnou dát pár bitviček chatu, abych vám ukázal tady ten tank nějak naživo. Možná. Když už jsem si kvůli tobě koupil T54. Když už si kvůli mě koupil T54 a hráli prostě stokovou. Tak, let's go. Jinak, co se vybavení týče, jsem tadyhle full levý řádek, protože máte docela dost špatný gun handling.
A snažíte se co nejvíc minimalizovat damage do motoru. To znamená obranný systém a sadu. Tady pak klasická, tadyhle ta kombinačka. Máte 90 kusů munice, to znamená a musíte to v podstatě jako libovolný, jak chcete. Takže tak. A jdeme na to. Zdravím všechny v chatu, vítejte, boys. Je to hrozně hezký tank, že? Mě by reálně zajímalo, kolik třeba lidí na EU serveru tady ten tank má. 500 max. Jakože ve stovkách to bude? To nevím. No, paradoxně, vole, 100k goldů s 0,05% šancí jako dropovalo nějak výrazně víc. Ahoj, Gildaxi. Zajímavý fakt o pičáku, ale číst out loud ho nebudu asi. Do videjka. Tak. Snažíte se taky hrát prostě tak, abyste ideálně měli tu kopulku zakrytou, tudíž... Já se pokusím hrát... tak, aby ta kopulka byla zakrytá tady touhletou haldou. Objekt se asi už nevystřelí. Ale to dělo, jakože když doměříte, tak... to není úplně jako velký ten kruh, tam je problém ten čas doměření, no. 4,5 se všema equipmentama a td. Jsem tady. Mhm. Ježišmarja, on se potočí. Raketa Kada nemá raketový dělo. Munice má munice? Teda, stovka má munici. Munice má munici, pěkně, ksero. Já tady asi uhrál desítku, to já nemá, nevím. Vládneš? Já tady... Asi jo. Fajtím úplně heavy nehrozně. Ale mě dává větší rory akorát, ne? Čet, já to vidím asi tak, že se asi vostovkujeme tyhle... Jakože... Fázy. Ten tak mě baví jak svině, ale navíc mi přijde jako dobré jak svině. Neříkej mi, že jsi fakt uhrál 21 s 5-4. Já mu dal dělo. Ne. Pojď. Ne. Zvoda. Sekunda. Kámo, ten poslední bound. No. Vypadá to zajímavě, když to péruje. Já se nalepím na barák, ať to vidíte. Když se budu otírat o barák, tak... No, péruje to hezky. Takže pro někoho, třeba pro Davida, jsou důležitý kulomety na tankách. A už mě volí ta ruka z toho očkování hudry. Au. Pro někoho prostě pérovací tančíky. Lorraine Fearless. Tu nemám teda. Počkej, nebo jo? Asi ne, že? Ne, nemám ani 6 Fearless, takže nebudu mít ani lorku Fearless. To by byl fakt jako přepal, no, kdybych tady měl Fearless lorku. Nebo jácnou. Že Ed Xurgaveazus si prostě hraje face.
Pěkně. Přemýšlím, jestli chci hrát... Jakože... Act Hall Down nahoře, asi možná můžu zkusit. For the sake of the video. Video, tak zkusím dát ránu. Ako, reload je dlouhej, no. 9,7 je dlouho, třeba takový Conqueror nebo 9. Jinou alfu. Tady. Je kamaráde, víš, co já jsem potkal? Škoda Vendu. Jako takovou poměrně AFK. Aha. I to dělalo to vole actually až na ten aim time. Mi přijde, že to trefuje docela. Mohl zkusit. Na mě jde veře to. Wafle má vložku. Máme taky veře to, koukám. Ten tank je nízký, tak těch 10 stupňů jako mi přijde ještě, tak by to bylo víc. Filmy. A teda je to devítka a... Jako kdyby to mělo třeba, nevím, 8 sekund reload, 8, no. No takhle, myslím si, ten tank jako by mohla být desítka. Aha. Bez větších problémů, jakože... Těch prvních pár bitev, co s tím tankem mám, tak mi, jako na mě face působí jako tank, který za prvý bych hrozně chtěl na jeden ze svých účtů. A za druhý je zábavný hraní. Po damage. Ty máš obě metka z TP4 vyzkoumaný? Jo. Nechce couvnout týpek? Nechce tvůj. Jo. Jo. Když ti Blitzko daruje účet, tak ho máš na celou dobu, nebo do nějakého určitého datumu. Záleží, v obojí se stává. Doufám, že teď ho mám permanentně. Minule jsem ho měl dočasně, asi na 4 roku. A... Nevím. Uvidíme. Uvidíme. Tak já si myslím, že když budeš streamovat, tak nemá důvod ti ten účet brát. Mm. Ne, tam šlo o to, že oni mají nějak prostě v pravidle, že prostě, já jsem že měl jistý účty prostě už dřív a blablabla, ale pak jsem několik let neměl, oni se asi prostě nemůžou dát možná hnedka, je plnohodnotný, tak já nejdřív temporary, anebo jsem i teďka dostal temporary, ale prostě nevím, já jsem napsal, a já jsem mohl napsat kdykoliv, akorát já jsem jako o to sám moc nestál, protože jsem měl prostě všechny tanky, který jako bych natáčel stejně. A to, ale včera jsem to prostě zkusil. Actually jsem nějak líbově psal ohledně toho Blitzmasters. Jinak chat, VGčko mi bude posílat nějaký balík s nějakýma, nevím, hadrama I guess, možná nějakýma kódama, nějakou prostě community contributor care package. Takže to, až to přijde, tak to určitě otevřeme na streamu. Anyway, prostě jsem se bavil s VG komunitákem ohledně tady toho eventu komunitního. A zkusil jsem se zeptat jenom, jestli prostě by mi obnovili účet a on, jo, není problém, on prostě dneska mi přestal login. To stará? Já jsem mohl, já jsem střílel to LTčko. Waffle mi tam krosla, jedem asi. Když oni tlačí, tak proč nemi? Batřu mi sem. Jop. Malá bat nám bíjí asi. Dopnu tepečko. Okej. Okay. Ten batový hehehečko. Mám vykřičníček, po těch 644. Vadí. Dobrých bylo i tak. Lol. Dopnu. Stará. Kade? Kámo, tak teďka ošetřil můj život. Tě chtěl si vystřelit ten málohranej tank. Netrefil ten málohranej tank. Okej, díky za info. A zdravuju.
Ty vole, a jakože, jak to má tvrdý předek a celkově ten tank je velký a těžký, tak uramuje to docela. Prostě nic, prostě nenastřílím s takovýmhle hráčem v chatě, no. Jinak pro všechny pochybovače, který by případně koukali tohle video, opět tohleto nejedná se o matchmaking, tudíž teda o bot matchmaking, tudíž jenom tak jako just saying. Klasika už. Klasika už. Každopádně, je tady ještě jedna záležitost, právě ten Blitzmasters event, o kterém vám pravděpodobně vydám nějaký separátní videjko, anebo se o něm dozvíte nějak ještě určitě jinak. Každopádně, v březnu bude probíhat Blitzmasters event, bude o to, že se složí 4 turnajové týmy Blitz content creatorů a vy jakožto diváci budete moc jako fandit svýmu týmu, respektive týmu, který si vyberete, lomeno týmu svého kontributora, že jo, můžete, nemusíte, to už je na vás, podobně jako jste třeba mohli fandit, když byl Blitz Cup, že jo, třeba prostě těm klanům, jak jste měli ty klanový logo, avatary a teda, tak tohle bude, předpokládám, na podobném principu a bude se to určitě někde streamovat a bude se tam nějak vypočítávat skóre těch jednotlivých content makerů z toho každého týmu, co v té bitvě udělali, jestli jejich tým vyhrál nebo ne, bla, bla, bla. A na základě tady toho skóre, který se bude nějak počítat, tak potom budou nejúspěšnější content makeri dostávat nějaký ceny. Tady to jsem hodně zvědavý, o co půjde a určitě, až o tom budu vědět víc, tak vám dám info a byl bych moc rád, kdyby třeba jste náhodou chtěli podpořit, tohle ráno, byste náhodou chtěli podpořit vašeho tady malého lokálního českého ksera a bylo by to cool. Firstič, nalekej se, to je kontributorský účet, neboj. Nepadla mi fáze. Když tak ten turnaj bude se skládat jakože tak, že jenom z kontributorů, jakože ty týmy, nebo to jenom z kontributorů zakládat svůj? Z content makerů. A tady to VGčko nějak jako vybere, čehož se trochu bojím, že to VGčko bude balancovat podle toho, jak si oni myslí, jak jsou hráči dobrý. Nebo doufám, že do toho budeme moc jako zasahovat taky. Co máte nejho za dělo? Troj. Ten roll? No, vykřičníček, říkám. Tady někdo má vykřičníky 500, někdo 320. Já to říká nečo mi. Nemáš být gold noob, kekvo. Tohle ti opět dost. Jdu pryč. A zkusím otočit. To mi daří. Kámo, upřímně, tiše doufám, že bych měl fitnesse v týmu. Tiše doufám. Jo, s tou trojkou se mi to daří. Toč ho. Otočený. Je to dělo trefuje? Ono papírově to dělo nevypadá dobře, ale funguje mi docela. Papírově. Ještě. Ale já ho myslel o milimetr, dobrý je tvoje. Hej, mají full HP padebečko a to je třícu. No tak to jsem i tím pádem, to bych neměl jumpovat. To nejumpuje? To je tříca, fuj. No tu třícu teďka vyfrantiškuje ten light hrozným způsobem. No tak jsem spadl, protože neumím řídit. Ani jsem si neuvědomil. Tak jo. Tak schválně, jestli mě potká to padebéčko, kolik municí a motorů od něj dostanu? Hele pojď, hečko, dělej. 520. Typ drive by 1. Ne! Jak jde za mnou? Kamo, já jsem botaska totální. Pojď, hečko. Pohnutí? Ne, to je vykrvitovil! Kdy tam byl ten light, jo?
Měl vykřičník. Yes sir. A tak ne. Bounce prostě. Nevadí no. Takže jo, a tohle je teda Face, velmi zajímavý tančík. Ještě jednou teda říkám, dá se získat pouze z těch, tyhle docela ta, jako, tři jsme hráli no. Čtyři. Máme 43 000. Pěkně. Takže tak, tank se dá získat teda ještě jednou pouze z těch battlepassových bedniček, tudíž je ne nulová, je 0,05% šance, že vám někdy padne. Je to spíš jako brutální, brutální halus a jedno z největších štěstí jako v té hře, který můžete mít, že vám padne Face. Každopádně s ním nebylo žádný videjko, takže teďka s ním je videjko, takhle vypadají staty při 6 bitvách, žádná ultra hit paráda, ale určitě choďte na streamy a dejte odběr se zvonečkem, ať vám neuniknou streamy v momentě, kdy tenhle tank si ostovkuju, protože mě baví a budu si ho chtít ostovkovat možná i solo. Jsem tam nějaký třeba staty nebo něco takového. Takže pokud vás bude zajímat další Face content, tak určitě nezapomeňte chodit na moje streamy. Děkuju vám moc krát, že jste koukali a vidíme se u dalšího videa nebo streamu. Zatím se mějte a ahoj.